Teďka jako první, větší děti budou všichni v jedné skupině 1,2 km poběžíte, jo? Poběžíte odsud, po silnici na hlavní, tam bude stát náš člověk, který bude zabraňovat, aby vás nepřijel auto. Proběhnete směrem na Juliánu, tam kde jsme startovali naše běhy, naše cyklozávody. Otočíte se okolo Míry, Nováka a poběžíte zpátky. Tak, připravit. Pozor, teď! A jdeme, bude první rozhodovací rozhodovací. Tak děti, úsměv, bude fotka. Opravdu. Tak přátelé. Jakub Penzák. Hej. Máš číslo? Oni se ti budou dívat na záda, tak proto. Číslem 436, Miroslav Novák. 434, tady to nadpře všem, Eliška Nováková. Jo. 435, Jakub Dežátko. No. 433, bratr Šimon Dřešátko. 448, lokální matador Jakub Cigáne. A to je všechno. Eliško, první Eliška, jo? Nebudete tady závodit, nevybíháte sprintem. Jo? Normálně teďka pomalu běžíte. Tak ať to půjde čas, tak. Pozor, start! A jdeme, ano! Pán 444, Marta 445, Peťa Lochman 440, Blanka 439, Kristýna 436, Bára 441, to by mohla být naše jediná výhoda. Účastník, ten se válí do tohoto závodu a podívejte se, Šimon Dřešátko! A je tady první! Je, super, Eliško! Kupa Benzár, no takhle překvapení! Dobře, Kubo, dobře! Super! Dobře, Kubo! Super! A Kuba Cigánek krásně, Kubo je!